Tak, tady mám další triko. A tentokrát si tady ukážeme GIMP 2.8.14. To je verze, to je 2.8.14. To je, teď myslím, nejnovější verze. A tak, teď si něco tady ukážeme z toho. Když si tady dáme soubor lový a dáme si... tady to. Ne. A tohle. To je blbý rozlišení, to je jedno. To je prostě tohle. Tak. A teď si tady můžeme kreslit. Teď je to prostě normální. A když si tady otevřem nějaký obrázek, třeba tenhle. Takže tady to si můžeme vymazat. Zvětšíme si tenhle. Tak, tady máme traktor. Tak. A když to chcete přiblížit, já vám dám do popisku videa stažení, nebo nedám, ale najdete si na internetu, teda, nebo taky na YouTubeku, si najdete nějaký stahování na ten GIMP, protože já to ještě neumím. Vlastně neumím, ale prostě to je jedno. Tady to je jenom návod, takový tutoriál. Takže, ukážeme si tady... Moment. Tak, dáme si třeba nějaký filtry. Dáme světlo a stín, odnese objektivu. Tak dáme budiš. A když, až se nám to tady načte, tak teď udělám střih, až se nám to načte, tak zase zapnu video. Já jsem nehrál, to prostě je slabo. O nic. Tak jsem zase tady. To byl takový jako vtípek, jak jsem chtěl udělat. No nic. Takže už se vám to načetlo a vypadá to takhle. Moment. Tak, vypadá to docela hezky, když to takhle máme. Tak a tady se pak taky může valovat, když já vylupu. Můžeme třeba takhle. A můžeme tady upravit, aby tohleto bylo vyplněné. Takže třeba se dáme tady takhle tu bílou. Nebo prostě tohle. Dáme si malování. A je to moc velký. Dáme si velikost. Se dáme třeba na 10. Jsem pořád velký. Tak. Teď to takhle vyplním. Tak, i když si tady dálím. Tak to je takhle. Ale když si vezmeme lůžky a chceme třeba takhle to kolo. Tak prostě teď to udělám jako rychle, teď je to úplně blbý, takhle. Vlastně to pokud úplně hezky zarovnat a teď je to úplně blbý. Hezky zarovnat se to dá, ale to je jedno. Když si dám CTRL V, otevřu si třeba buď nějaký jiný obrázek, nebo novou plochu, teda jako novou to.
lovej prostě papír jako. Tak, udělám si novou vrstvu. Tam se tady lve. Aha, já se to udělal blbě. Tak zlova. Počkat. Je to úplně hrušný, vidíte tady. Sejí to tady takhle. Vůbec tam lidi. Je to úplně blbý, ale takhle si to tam dám. Teď si jenom na to kliknu. Tam se tady lve. Co? Otevřu si teda ten lovej soubor, teda soubor, prostě tady jako papír, tam si levou vrstvu. Teď si tam si drl ve a ukáže se mi tady to kolo. Můžu se to pak přiblížit. Tak a pak to tady můžu upravovat, pak to přidat zase nikam jinam. Potřeba nám prostě tady z toho vyhrát. Vyhrát se s tím. No, tak to je ono. Takže zatím. Čusák! Čau, dalšího videjka!